Dnes bych vás chtěla uvítat na dalších tvořivých dílnách, které budou probíhat vánoční tématikou. Pojďme se podívat. Tady můžete vidět, jak probíhá výroba adventních věnců. Paní učitelko, mohla byste nám prozradit, jak se takový adventní věnec vyrábí? Základem výroby je nějaký slaměný kloužek nebo polystyrenový, tak jak máme tady zrovna. Pak si nastříháme jedličku, které má to měnosti, a potom ještě aspoň tak dva nebo tři druhy různých chůjí. Děláme kytičky, má to být vždycky oblouček a každá ta kytička by měla být stejně velká. Tu kytičku potom přivážeme na ten slaměný nebo polystyrenový podklad. No a omotáváme věneček tak dlouho, dokud ho nemáme omotaný úplně celý. A to můžeme přidělávat jenom tím drátkem nebo i něčím jiným? Přidělávat se to dá jenom drátkem. Nejlepší je tady ten slabý drátek včelařský, protože se s ním dobře pracuje, je tenký a dá se pěkně utáhnout. Na druhé straně by to mělo být tak, jak to máme z vrchu, tak hezké by to mělo být i z druhé strany. Takže drátky smotáme, ustřihneme a drát tam nenecháme trčet, ale opatrně vpíchneme zase do spodu, aby to bylo začištěno i z druhé strany. Až máme celý věnec opletený, tak tam potom máme nejdřív svíčky, to si rozmyslíme, jak to bude. Buď to klasicky takhle do kříže, anebo teď je moderní dávat ty svíčky všechny vedle sebe. No a potom zdobíme. Dávají se tam větvičky, zbylé révy, to se potom ten věnec může takhle hezky nazdobit, že je takový bohatý. A nebo se to může ozdobit jenom takhle jednoduše. Vždycky dáváme pozor na to, aby nám to všechno světlo, svíčka a stuha by měla být pravdě. Thank you.